Zdarec lidi, já jsem Astrid a vítám vás tu u hry Hayden Dangerous a dneska se podíváme na druhou misi. Teda zase se odehrává v Itálii, samozřejmě, ty všechny čtyři mise se odehrávají v Itálii. Každopádně jsem vám zapomněl říct z minulé části, že to hraju na Medium, jo? Takže proto se vám to možná bude zdát trochu těžší, jo, samozřejmě. Ono i samo o sobě ta hra je těžká, no. Každopádně teďka tato druhá mise bude jako obtížnější, ne, že bude to jako první mise, že musíme jenom vystřílet nepřítele, ale musíme vystřílet nepřítele, musíme spřítat ty tankery, jakoby. Prostě tady ty velký ty, no. No, musíme prostě je zničit, no. A potom musíme dát nějakého zajatce, který nám dá nějaké informace. Myslím, že to tak nějak bylo, no. Prostě musíme najít nějakého typu, který nám něco řekne a to bude konec. A musíme se dostat samozřejmě zase kanalizaci, si musíme dostat zpátky do tam, kde jsme začali, že aby to skončilo, jako to tak většinou bývá, no. Teď to máte zrovna ukázaný, no. Teď samozřejmě budou taky nějaké hlídky, že jo, což je celkem jasný, no. Teď se dá vylíst, no. The sharpshooters can eliminate the guards. Jak jste si všimli, zatím jsem ještě furt nepodařil se na tu češtinu, no, nebo respektive je to český, no. Protože fakt je zajímavý, že původní hra jakože nevyšla v češtině, že vyšla až ta deluxe edice, no. Ano, teď musíme se skončit, dobrý. Takže si dáme tady ty stejný lidi. Akorát bych si možná mohl dát... No, dáme u dvojky, u Williama. Tohle dáme, vrátíme zpátky. Náboje a zároveň zbraň. Nevím, jestli to tam musí být takový notivy, ale asi ne. Dobrý, každopádně si k němu dám asi Brenna. Kulomet, no, těžkej. Tak. A dáme si tadyhle... K Tonymu si dáme dva dynamity, ty měli, myslím, že stačit. A ještě si tady dám granáty. Dám si to radši k tomu druhému, kdyby náhodou, ten se taky bude hodit. A můžeme jít na to. Jdeme na to. Tak. Takže nejsem si jako jistý, jestli do tohle vůbec do jedné části tohle tu druhou misi zvládnu, ale snad jo, no, když ona bude dost těžká, no. Takže by taky tady byla jedna taková možnost v té deluxe edici, a to taková, že tady byly stíny, což vlastně v původním Hidden Dangerous nebylo. Takže taková celkem zajímavost a celkem dobrá věc, která zkvalitní ještě víc hru. Tak, musím se teďka nějak dobře to sestavit, uvidím, já si teďka přesně nepamatuju, jak jsem to dělal, hele, jednička už střílí, dobrý, to střílí nějak dlouho, to jo. Dobře, tak, teď musíme dát dvojku, bych dal nějakou sem, ježiš, sakra, musíme nechat střílet, dobrý. Tak, je u toho těžkého kometu celkem horší, že když chcete střílet, musíte si neřív lehnout, aby mohlo vůbec vystřelit. Ta tady věží mě malem zabil, jo. Jednička by střílela, nikoho asi neuvidí jen tak, že? Protože... To je tam, no, musím ho zabít tady tím, protože stenem, že ho můžu zabít rychle. Nemusím si lehat jak ocásek. Teďka to musí být samozřejmě rychlovka, rychlá akce a přesná, hlavně efektivní, takže takhle. Dobrý, výborně. No, jsem teda trošku ubrali, ale nevadí. Takže, teď musím teda dvojku poslat někam kousek dál. A teď nevím tak přesně nějakam kam, teda nevím úplně přesně kam. Protože teďka se chci rozhodnout, že položím ten dynamit už. Pan dynamit. Tamhle budou dva nebo tři, takže já bych si měl trochu vyzapnit tady moc. Zkusím to auto rozstřelit. Snad by to pomohlo nějak, je tady dobrý, že ty můžete rozstřelit ty auta. No, vypadá to, že snad jo, snad, že by to mohlo i zabít, myslím, že tam byly dokonce i dva toho auta. Takže by to snad mohlo zabít oba dva, dobrý. Jdeme na to, jdeme si dát konečně dynamit. Tak, bez dynamitu nemůžeme být ani ven. Dobrý. Takže máme dynamit, takže první úkol, teda jakoby první ten tanker, jak mi tomu teď říkají, bude asi zničen brzy. A já teďka si nejsem jistý, aby to takhle, jako to i spodně, aby to nešlo i sama, takže aby nás to nezabilo, takže bych chtěl asi možná jít ještě dál a uvidíme. Zkusíme to. Dobrý. Dobrý, takže jo. To vypadá, že to jsou fakt mrtví, že to vypadá jako, že to jsou hlavy. Dobrý, takže zatím to je splněné, no super. Teda až na to jedno, že ještě musím dít ten jeden a pak musíme samozřejmě se dostat k tomu jakoby zajatci teda. Aby nám řekl nějaký ty informace, nebo jak. Tak to bylo. Kurva, trochu dál. Tak ty vole, já nevím, jak by si to rozestavili. Takže jaký tady musím udělat takovou věc, jelikož jsem si dal až moc málo nábojů do toho stena. Takže si budu muset ještě tady někde sehnat MP40 a vzít si volný náboj, protože už jinak asi nebudu mít. Dobrý, jsem ho zasáhl.
A teď to teda udám asi následovně a to tak, že budu muset teda jít asi těma kanálama zpátky, anebo to zkusím to, nebo to zkusím tady nějak projít. Teď si teda asi uděláme ten teda uložení, tak uložíme si to a zkusíme to. Jelikož on je tam nahoře je další věž, že jo, tamhle vzadu. Takže já se bojím, obávám, že mě asi pravděpodobně i zabije. No, uvidíme, zkusíme to teda přeběhnout, takže utíkej. No, víte, už po mně šije. Ty vole, to mi teda zbylo hodně životu. Dobrý, každopádně jsme se sem dostali, je to dobrý, ale zatím není ještě úplně vyhráno, jo. Protože tady, nejsem si jistý, jsem ho zabil, nezabil, no jo. Takže, Lloyd Game. Začneme si to a jdeme ještě jednou. Ta dvojka, tak to tam ještě zkusím ho nějak simout. A to tam zkusím, i když on to není úplně nejpřesnější, no. Musím to nějak takhle poslat. A třeba bych ho i možná i zabil. Uvidíme za chviličku, jestli po nás bude šít. No. Ty vole, jaký dochází poměrné náboje. Ty náboje tak nějak rychle utíkají. Dobrý, takže zkusíme to ještě jednou. Teď zkusím takhle vylíst a uvidíme. No tam zkusil tady trochu nastřílet něco do něj, ne? Přiznám, ten stejný je trochu přesnější než ten Bren. Tak, přibijeme si to a já tam zkusím teda vběhnout a uvidíme. A vypadá to, že asi je mrtvej. To uvidíme za chvíličku tady ještě zblízka, že jo? Ale jo, je mrtvej, super, dobrý. Tak, teď musíme udělat tady věci, tady bylo výbušný sudy a taky tady bude jeden člověk, takže ono stačí rozbitý sudy. Jej. A ono ho to zabije. Víte, krásný efekty ohně, což se mi taky dost líbilo. Super, takže tohle se nám podařilo relativně dobře, jako, možná bych to možná dokonce i do tohle videa zvládnout snad. Tak teď dvojku musím dát někde k tomu ohni taky. A nebo když dvojku bych mohl nechat tady asi, protože s čemu tam bude dvojka, když stačí mít už jenom jednoho, že jo. No víte, teď hlavně musím položit ten dynamit, takže máme tu další dynamit. Určitě já jsem si vzal tři. Jsem si nemusel vrát, že jsem si stačil si dva, no nevadí. Dobrý. A musím dát bacha, protože pak až budu na zpátek, tak musím dát bacha na to, že vlastně oni jsou ještě v tunílkách, že dva, myslím, že jenom tři hlídky, takže až se budu vracet zpátky k dokončení úkolu, tak musím dát bacha. Výborně, takže máme splněný další, teda vlastně první úkol. Tak, teď přichází ta těžší část trošku. Můžu vlastně použít další uložení, takže si to zase uložíme. Takže on teďka, jeden sniper se skrývá tam nahoře, jak já to chci takhle. Aha. On to vlastně sniper není, že on má ohně u kolometu, takhle, ale prostě si tam jeden tam je jenom, takže přiběhnout nefunguje. Dobře, já musím tam hold nějako se skrčit a musím se tam prostě nějako střechlohle dobrá akce, ty vole. Dobrý, takže si zase lehneme, on se nás nevšiml, jsme si lehli. Ty vole, takový kousek splnění této mise, ale ty vole, teď jsem zameškal moc, mohl jsem netka střílet. Když tak říkám, udělám to na více částí, no, to asi tak nevadí, ale narazí mi to můj plán to dělat po misích. Výborně. Tak dělej, stick vojáku, a jde na to. Musíme to zvládnout. Taky to není úplně procházka růžovým sadem, ale není to zase tak úplně těžké. Oni ty mise celku těžké nejsou, tady jde jenom fakt o tu pozornost hlavy. Když se prostě nesoustředíte nebo prostě já nevím, jste moc pomalí, tak prostě vás to stojí život a někdy i drahocené nervy. Takže granátček. Hodit to nějak tak na 30, no. Jo. Teď by to zase mohlo být, ale nevím, nejsem si tím jistý úplně. Jo. Vyšlo to dobře. Vidím, to vyšlo dobře. Že jo. Jo. Takhle. Teď tady dáme tady to Ečko. A vezmeme si tady to MP40. Tak jo, Ečko zpátky. Teď uděláme ještě provizorní uložení. Tak. Jdeme nahoru. Jdeme to tady ještě jednou dělat. Já si myslím, že to možná i stihnu, i když nejsem si tak jistý, poněvadž než se dostanu zpátky do těch, no, takže to asi do videjka nestihnu do téhle té části, no. Je Tommy! Kdyby radši vyběhnul, jo, tam si musí stát, že jo, čekat.
Takhle se tady bude ubíhat. Ale chlapku. Ty vole, ty vole. Ne, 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 nevyšlo to, ale skoro. Skoro, skoro. Jo, vyšlo to. Where are the hostages? If you want to live, speak up. They took them away this afternoon. No, dobrý, už to říkej. Už by nám mělo se tu znat, ne? They are going to transport. Jo, uznávám to. Výborně. Ty vole, teď ještě abych to stihnul, ale fakt to možná i stihnu. Já to možná i stihnu, dámy a páni. I když to asi ne, no, ale budu prostě, bude tomu chybět strašně kousíček, no. Když tak přinouším ty videjka, nebo když tak přinouším ty moje části, které jsem tak nějak spackal, bych vystříhal a prostě bych tam dal tady to, no. Protože jak vidíte, tak se to podařilo. Tak nějak, akorát. Vem si to ještě. A půjdeme dále. Teď stačí se zbavit už jenom vlastně zajít do toho dolu, no. Ne do toho dolu, ale dolů prostě zajít. Vezmeme dvojku a bude to a OK, ale ještě jsem zvědavý, jestli tam náhodou nebude nikdo čekat na nás, že jo. Což tak většinou bývá. Takže se to zdárně zvládlo relativně dobře. Teď jak říkám, tady to ještě. Tady pro jistotu ještě uloženíčko. Hop. Ale vypadá to, že ne, dobrý. Když tam zajdeme zpátky, tak. Zavrneme se sem teda tu jedničku a dvojku za chvilku. Kde je ten konec? Tady? Jo. Tady dvojku typu taky a... Máme to splněné a můžu se s vámi těšit u další třetí mise, která bude v noci. Která bude taky dobrá. Která se mi velice přímo líbí. Takže já mám rád mise v noci. Takže... Takhle. Teď už by to tady mělo za chvilku hrát šťastnou hudbu, že jsme to zvládli. Jo. Takže je to tam. Takže doufám, že se vám to líbilo. Dejte like, komentář. A těším se teda na vás u třetí mise, no. Takže teda... Čus.